Takže teďka tady se díváme na hrad Rábí, na který právě přijíždíme. Je to snad největší hrad u nás a vlastně i část opevněného města s ním souvisí. Takzvaný Don John a na počátku 14. století je založili páni z Valharty. V druhé polovině 14. století už je hrad ve vlastnictví Riesenbergů, kteří ho dostavěli. Dostavěli první hradní nádvoří, to odsud není vidět, ale patří k němu tyhle budovy okolo. No a potom dostavěli i tohle druhé neboli velké hradní nádvoří a tři další vstupní brány. Riesenbergové po více jak 150 letech hrad prodali. Prodali ho kvůli finančním problémům Jindřichu Kurzbachovi z Trachenberga na Melči a Helfenburgu. Tam je to věc, která vybíhá směrem k nám, tak u té přišel Jan Žižka Strosnova o své zdravé oko při dobývání hradu Rábí v roce 1621. Tam je to jsou pokoje pro služebnictvo a toto je hradní konírna. My teď budeme vstupovat do Břeňkova paláce neboli Královského paláce na hradě Rábí. To schodiště se nazývá Šenkovní a procházel tudy číšník, který nosil do hodovního sálu jídlo. Když neprošel, bylo to špatné a král ho nechal stít, protože mu ujídal z jeho zásob. Takže teď se nacházíme v hodovní síni a tamhle jsme prošli přípravnou pokrmu. Tam se vlastně jídla pouze upravovala na talíř. Je zde výstava středověkých kachlí. Nástupní věž, kde se padacím mostem přecházelo tamhle do obytné donjonové věže. Tamhle to jsou pozůstatky šesté brány a tadyhle je studna hluboká 60 a něco metrů. Je celá vyčištěná a její zbudování stálo údajně víc než zbudování celého tohoto staršího hradního komplexu. Tamhle vzadu je hradní lednice, kam se uschovával led a vydržel tam údajně přes celé léto. Takže tady tímto parkánem se dříve procházelo, takhle směrem dál do toho průchodu, to byla nástupní věž, skrz kterou se prošlo a padací mostem, který se dal na tento pilíř, se vystupovalo na hlavní donjonovou věž, která je vysoká 6 metrů, má 116 schodů. Chybí tam ještě jedno patro a střecha. Tak to vypadá vnitřní pohled na donjonovou věž. To je pohled z nejvyššího zachovaného patra donjonové věže. Tam je to byla nástupní věž, tady na ten pilíř šel vlastně ten padací most. Tam je to ještě další pohled na obranou zeď okolo hradu. A tam je dole je areál dravců.
Takže se nacházíme v doskáli tesaném vězení, tady je ten středový pilíček z roku 1500 a na něm ty železné úchyty jsou z natáčení pohádky Galoše štěstí. Je to několik místností ze sebou jdoucích, je to teplo za 7 stupňů v létě i v zimě, takže to jsou kopky pro vězně. A tady to je vlastně přírodní výzdoba vězení, takzvané brčka krápníky. Takže teďka se nacházíme v hradní konírně. Thank you.